Rozhodli jste se pro nastudování výchovného muzikálu. Jako námět jste si vzali společenské chování. Proč právě toto téma? Každé dva roky se snažíme pro naše studenty vymyslet nějaký projekt, kterým by se mohli realizovat a prakticky si vyzkoušet to, čím se do budoucna mají živit. Tak jsme se rozhodli pro pořad, který by byl určen pro druhý stupeň základních škol, kde víme, že těchto pořadů je poskromnu, většinou se orientují na pohádky pro první stupeň a výchovné pořady pro první stupeň, takže jsme se rozhodli jít touto strastiplnou cestou. Jde o průřez několika historickými obdobími, která vám tady posloužila jako příklad. No, my jsme si chtěli vzít na paškál hlavně současnost. Hlavním inspirátorem těchto scének byli samotní studenti, kteří vlastně v rámci improvizace tyto scény dávali v těch hrubých obrysech dohromady. A pak jsme hledali něco, co by bylo kontrastní právě k té současnosti, takže jako první samozřejmě to byl pravěk, potom to byla antika, čtvrtým obdobím byl právě středověk. Měl jste pevnou představu o tom, jak má výsledek vypadat, anebo jste čekal na nápady studentů? Ta režie byla tak trošičku kolektivní činnost, že každý si k tomu mohl trošičku něco říct, ale ten výsledný efekt potom byl vlastně záležitostí toho konečného rozhodnutí, které jsem bohužel musel mít vždycky já. A jaký jsem byl režisér, to se musíte zeptat studentů. Výsledek ovšem jsme nemohli vidět nikde naživo, protože do příprav a potom hlavně do té fáze uvedení zasáhl covid. Nicméně vám se podařilo nahrát DVDčko, kde je představení zaznamenané. Byla to další zkušenost pro studenty, jakýsi bonus? Ve spolupráci s divadlem Slezským jsme našli skulinku v nabitém programu a zkoušení jednotlivých inscenací Slezského divadla na to, aby jsme mohli náš projekt v kulisách vlastně Slezského divadla natočit. Počítáte s tím, že budete ještě někdy muzikál hrát, anebo už je to uzavřená věc a to DVD je někde k dispozici? Bohužel vlastně ta náročnost tohoto projektu je natolik velká, že živou produkci prozatím neplánujeme, ale DVDčko je možné na naší konzervatoři zakoupit, případně si o něj napsat.